Město Hlinsko vyhlásilo v souladu s usnesením Rady města dvě veřejné soutěže na dostavbu či výstavbu v zajímavých městských lokalitách. První z nich je na dostavbu křižovatky ulic Jungmanova, Lidického a Wilsonova. K dostavbě jsou určeny pozemkové parcely o celkové výměře zhruba 600 metrů čtverečních v katastrálním území Hlinsko v Čechách v sousedství zmiňované křižovatky mezi centrem města a místním nádražím. Na tomto místě již měl v minulosti jeden projekt vyrůst. Objekt, který vznikne na vysoutěženém pozemku, bude respektovat schválený územní plán města Hlinska, který lokalitu označuje jako všeobecné smíšené území. V potaz musí být brána i blízkost památkové rezervace lidové architektury Betlém a stávající zástavba ulice Jungmanova. Záměr výstavby musí být předložen ve fázi studie, včetně stručného popisu funkčního a prostorového využití. Zahájení výstavby by mělo proběhnout do 2 let od podpisu kupní smlouvy, dokončení výstavby pak do 2 let od vydání stavebního povolení. Minimální nabídková cena za 1 metr čtvereční pozemku bude činit 800 korun. Druhou veřejnou soutěží je prodej pozemků či jejich částí v katastrálním území Hlinsko v Čechách, konkrétně v ulici Ležáků. Toto místo je určeno k výstavbě bytového domu s minimálně 20 bytovými jednotkami. I o tomto projektu se již v Hlinsku v minulé době hovořilo. Minimální nabídková cena za 1 metr čtvereční pozemku bude i v tomto případě činit 800 korun. Bližší informace k oběma nabídkám za městský úřad Hlinsko podá pan Zdeněk Holec z odboru investic a městského majetku.